Půvabná Ivanka Jeřábková je spolumajitelkou cukrárny Úsměv, kterou vlastní s Pavlem Síčkem. Panu Síčkovi je už více než půl století a vedle cukrárny by si přál vlastnit i paní Ivanku. Ta však nemá zájem ani o nevinný flirt. Rozhodně to však není žádná světice, protože manželovi Ríšovi Jeřábkovi při každé příležitosti záhne. Naposledy radostně zahýbala s jistým Miroslavem Konopkou, výkonným sportovcem i milencem. Pan Síček o tom věděl, páreček milenců sledoval a co viděl, to si nenechal pro sebe. Svým žalováním odpálil obrovský ohňostroj výčitek, hádek, útoků i zranění a co by zhrzený ctitel z toho měl škodolivou radost. To, že skandál doputoval až k soudu, pokládá za prima zábavu. Zahajuji jednání Miroslava Konopky proti Richardu Jeřábkovi v právní věci ublížení na zdraví dle ustanovení paragrafu 146 odstavce 1 zákona číslo 40/2009 sbírky a dále ve věci náhrady škody ve výši 60 tisíc korun. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, trvám přesně tak, jak byla doručena. Dobrá, posaďte se. I když se povídá lecos, největší láskou Miroslava Konopky je voda. Přesněji řečeno, voda a na ní kánoje. Už jako batolev na fukovací vestě ho v lodi vozil táta a když konečně dorostl na malé pádlo, nadšeně se přemístil na sedačku háčka. S tátou sjeli kdeco. Bylo to sice romantičtější než pozdější tréninky v kanoistickém oddílu, ale nekončilo to slastným krokem na stupínek vítězů. Rychlostní kanoistika se stala Konopkovou drogou. Tou další jsou ženské, což tentokrát odskákal. Blbec namachrovanej. Co má ve svalech, tomu chybí v hlavě. Ode mě dostal, co zasloužil a soud mu ještě přifaří. Za to znásilnění. Chudák Ivča mu je, jak tato obrečela. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Ne, nesouhlasím. Dobrá, posaďte se. Richard Jeřábek je mimořádně hodný manžel. Když lékaři prohlásili, že manželka nemůže otěhotnět z jeho viny, začal si připadat jako mrzák. Každý den se bál, že po návratu z práce najde na stole lístek se zprávou, že milovaná Ivča odešla. Když mu pak před 3 lety řekla, že děti vlastně nechce a že jí stav věcí vyhovuje, Richardovi spadl ze srdce obří balvan. Svou manželku o to více miluje, má ji za světici a odmítá věřit, že mu byla, byť jen myšlenkou, nevěrná. Ano, šla jsem mu manželku, ale ona to chtěla, tak si má doma udělat pořádek blbou sterilní a nemá mě mlátit tou lešenářskou trubkou. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste vaši žalobu. Vážený soude, navrhovatel je aktivním sportovcem, kanoistou a každoročně se účastní závodů v rychlostní kanoistice. Poslední 2 sezóny stál na nejvyšším stupni vítězů poháru a podle výsledků již dosahoval na počátku roku 2018, měl jednoznačnou šanci vyhrát závody i po třetí. Sportovní výsledky z tréninku předkládá soudu jako důkaz spolu s dosaženým časem následného vítěze Karla Hovorky. Navrhovatel žaluje odpůrce na ublížení na zdraví, kterého se měl dopustit dne 24. srpna 2018 v pozdních večerních hodinách u cukrárny Úsměv na náměstí TGM číslo popisné 44 v Písku a to tak, že ho silně udeřil do levé nohy lešenářskou trubkou, čímž mu trénoval na mojí ženě. Nalomil lítkovou prosím vás, ještě ne. Dovolte mi, abych dokončil návrh. Navrhovatel byl ošetřen v nemocnici na nohu a dostal sádru. Nemohl se tudíž zúčastnit závodu na rychlé vodě, na který se celý rok připravoval a který by zcela jistě
vyhrál. Proto žádá nejen bolestné za zlomení nohy ve výši 20 000 korun, ale také náhradu za znemožnění startu na závodech ve výši 40 000 korun, což představuje cenu pro vítěze závodu. Celkem tedy požaduje 60 000 korun i s příslušenstvím. Zároveň požaduje, aby byl odpůrce potrestán za trestný čin úmyslného ublížení na zdraví. Žalobu jsme doložili za prvé potvrzením o sportovních výsledcích v roce 2018 a za druhé lékařskou zprávou s popisem, jak ke zranění došlo. Děkuji. Dobrá, pane navrhovateli, postavte se. Jak došlo k tomu, že vás odpůrce zranil lešenářskou trubkou? No, napad mě ze zadu. Já jsem prostě stál v podchodu a napadl mě ze zadu. Jste jenom stál? Stál jste sám? Nestál jsem sám. Stál jsem tam s jednou kamarádkou. Já ti dám kamarádku, to byla moje žena. Já jsem vás nevyzval. Zůstaňte už stát, když jste se postavil, pane odpůrce. Já teď vyslýchám pana navrhovatele, nikoliv vás, ano? Je vám to jasné? Ano, promiňte, pane soudce. Posaďte se. Tak, kde se to stalo? U cukrárny, v takovém podloubí. V žalobě bylo řečeno, že se to stalo v pozdních večerních hodinách. Byla to vaše kamarádka, přítelkyně, nebo o koho se jednalo? Byla to pouze kamarádka. Byla to moje manželka. To je možný, ale moje kamarádka. Jo. A měli jste tu schůzku kvůli čemu? Měli jsme tu schůzku kvůli, řekněme, obchodně, jelikož ta žena, Ivanka, je cukrářka. Neříkej Ivanko, je to moje manželka. Klid. Je to cukrářka, ano? A peče výborný dorty. Tak jsem si prostě u ní chtěl objednat dort. Moment, vy jste si byl tedy v pozdních večerních hodinách u manželky pana odpůrce objednat dort? Přesně tak. V pozdních večerních hodinách. Že znásilnil tam moji ženu, podívejte se na to. A co kecáš? Moment, postavte se, pane odpůrce. Já nevím, jestli se mi to zdá, nebo vidím dobře. Ano, to je důkaz. Znásilnil tam moji ženu, neobjednával dort. Moment, já vůbec nevím, o co jde v tuto chvíli. Jsou to její kalhotky, kalhotky mojí ženy. To já nemůžu tušit, že jsou to kalhotky vaší ženy. Nicméně u soudu nevím, proč zrovna máváte kalhotkami vaší ženy. Důkaz, jak vy jste svlékl své manželce před tímto jednáním kalhotky, nebo můžete mi to nějakým způsobem vysvětlit, když už stojíte? Já jsem je tam načapal, když on jí znásilňoval, přišel jsem k ním a ona ležela pod ním, volala pomoc, takže jsem ho udeřil tou lešenovou tyčkou a zachránil ženu. Dobrá. Zjistilo se, že jí znásilnil a roztrhl přitom kalhotky, že to nebyl dobrovolný sex. Bylo by pravděpodobně výhodnější v tuto chvíli, kdybyste ty kalhotky odevzdal své právní zástupkyni a potom o nich budeme jednat jako o předmětu doličném. Ano, je to možné? Děkuji. Tak, pane navrhovateli, mě to prozatím stačí. Můžete se posadit, paní právní zástupkyně. Odpůrce, předneste vaše vyjádření k žalobě. Děkuji, vážený soude, můj mandant samozřejmě s podanou žalobou nesouhlasí. Dne 24. srpna 2018 ve večerních hodinách šel naproti své manželce do cukrárny, která dokončovala velkou zakázku cukroví na svatbu. U bočního vchodu uviděl zde pana navrhovatele, který se jaksi chtěl zmocnit jeho manželky a sápal se po ní. Vzhledem tedy k fyzické převaze tady pana navrhovatele, můj mandant použil nástroj, který měl takzvaně po ruce, již zmiňovanou lešenářskou tyčku. Své konání chápe jako nutnou obranu, když chtěl tedy pomoct své napadané manželce. Z těchto důvodů samozřejmě navrhujeme, aby soud žalobu zamítl jako nedůvodnou a žádá, aby navrhovatele potrestal za znásilnění. Děkuji. Dobrá. To je žádná pravda o mě napad. Vy jste slovo před chvílí měl, pane navrhovateli, takže laskavě nevstupujte do výslechu pana odpůrce. Nebylo to napadení, byla to obrana. Postavte se, pane odpůrce, odpovídejte mě, nikoliv panu navrhovateli. Chci k tomu říct, že to nebylo napadení této osoby. Já jsem se vás na nic neptal, teprve se vás zeptám, pane odpůrce.
Vy chodíte pravidelně své manželce naproti do práce? No, pane soudce, ani ne. Ale ten večer já jsem jí volal. Říkala mi, že se zdrží v práci trochu déle kvůli té svatby, vlastně té zákazce na svatbu, to cukroví, které dělala. Pak se mi volala ještě jednou, už mi nezvedala telefon a tak jsem ještě chvíli počkal a vyrazil jsem za ní, teda i naproti. Ano. A proč jste nešel do té cukrárny hlavním vchodem? Tak už bylo vlastně podvečer skoro tma, nesvítilo se tam. Zepředu, jak jsem šel tím náměstím, jsem to viděl a tak jsem zvolil boční vchod. Boční vchod. A ten je, ten boční vchod, ten je z náměstí přístupný? Ano, je přístupný, tam to musí být přístupné kvůli zásobování. Musí být přístupný, znamená, že je veřejně tedy přístupný, ano? Je. Dobrá, a u toho bočního vchodu do cukrárny je nějaké osvětlení, když jste mohl vidět, že je tam právě vaše manželka a ne nikdo jiný? Bylo tam dost šero, viděl jsem tam jakoby takový hlouček lidí, jsem si říkal dva, jsem přišel blíž, viděl jsem tam chlapa ležet na zemi a když jsem ho nadzvedl, šmejda, tak pod ním ležela moje manželka a křičela o pomoc, pomoc, zachraň mě a on mě tady znásilňuje. Tak křičela, že to chce, křičela radostí akorát. Cože? Vůbec? Teď měla... Jseš hluchej? Křičela radostí pomoc. Ano, mě to... Tak křičela zoufale, pomoc, pomoc, vzal jsem... Co jsem tam zakopl o trubku na zemi, tak jsem ho praštil. Dobrá, volala pomoc... žádala tu pomoc od vás nebo od pana... No jistě, že ode mě, tak poznali jsme se, poznala ona mě, teď jsem její manžel, teď já jsem tam byl taky jediný, kdo jí měl pomoct. Dobrá, to se jenom ptám, mě to prozatím. Stačí, zůstaňte stát. Pane právní zástupce, navrhovatele, můžete pokládat otázky panu odpůrci. Dobře. Děkuji za slovo, pane soudce. Pane odpůrce, vy když jste přišel na dvůr vedle bočního vchodu, tedy cukrárny, tak kromě dvojice u dveří jste si všiml ještě něčeho? Ne. Nevšiml. Chci se zeptat, byl nějaký dům nebo část budovy na dvoře v rekonstrukci? Bylo tam lešení? Snad naproti bylo lešení kolem domu, ano. Kolem domu bylo lešení, dobře. Takže tu lešenářskou trubku jste vymontoval z lešení, kterou jste měl u sebe? Ne, vůbec ne. Já jsem na ní neměl čas montovat trubky. No, vy jste přerazil lítkovou kost mému madantovi právě lešenářskou trubkou. To která tam ležela na zemi, zakopl jsem o ní, sebral jsem ji. No, právě jste řekl, že jste si ničeho nevšiml, když jste přišel. Takže lešenářské trubky jste si všiml, anebo u sebe dvě až tři pro případ obrany nosíváte? Ani jednu u sebe nenosím, nešel jsem tam s úmyslem někomu ublížit. Mm-hmm. Využil jsem toho, že jsem o ní zakopl. A použil jsem ji proto, abych bránil svou ženu. Ano, právě jste řekl, že jste si ničeho nevšiml, ale. Trubky lešenářské jste si všiml. Oni jste zakopl kdy? Když jste viděl tu dvojici, bylo vám hned jasné, že se jedná o vaši ženu, nebo jste zprvu si myslel, že se tam perou dva chlapy? Ano, myslel jsem, že to jsou dva chlapy, kteří se tam perou. Ve chvíli, kdy jsem poznal moji ženu, potřeboval jsem tu trubku použít proto, abych se... Dobře, takže v tu chvíli, kdy jste poznal vlastní ženu, tak jste náhodou, kde se vzala, tu se vzala, hodící se trubka, mi to připomíná trošku akční film, když hrdina potřebuje mít okamžitě nějakou trubku, tak se vždycky nějaký kus tyče nebo trubka najde, takže stejným způsobem jste v tu chvíli, příhodnou chvíli, zakopl o trubku, když jste neupadl a rovnou se vám ocitla v ruce, je to tak? Je to tak, shodou okolností tam byla. Jaká náhoda. Dobře, přišel jste na dvůr sám? Ne. Kdo vás doprovázel? Já jsem cestou k té cukrárně za okolností na náměstí potkal kamaráda, pana Síčka. Pana Síčka, výborně. Takže vy jste shodou okolností našel trubku lešenářskou, která se vám hodila jako zbraň, a shodou okolností tam byl i svědek, který vám dosvědčí, že vlastně vaše žena volala o pomoc. Ano, je to tak? A co je to taková shoda náhod? Je to taková shoda náhod. Vyrazil jsem z domu naproti své manželce do práce. Přes náměstí, kde pan Cíček bydlí. Ale to je zvláštní, že jste vypověděl, že svou manželku často
že pro svou manželku často nechodíte. Takže další náhoda. Jedna náhoda je, že jste šel pro svou manželku, i když pro ní nechodíváte. Potom jste tam našel příhodně lešenářskou trubku a náhodou se k tomu nachomítl váš kamarád, který rád vaše svědectví dosvědčí. Cesta za manželkou do práce nebyla náhoda, na tom jsme se domlouvali přes den, telefonicky jsme si chtěli dohodnout čas. Aha, od koho jste viděl, že se schází vaše žena s panem navrhovatelem? Já jsem to ani nevěděl, ani nečekal. Moje žena se s nikým neschází. Já mám za to, že moje žena je slušná žena a má mě strašně hodně ráda. Ano, to nikdo nevylučuje, ale možná má ráda i někoho jiného ve městě. Námitka, vážený soude, ale takovéto urážky ze strany pana kolegy na adresu mého mandata jsou naprosto nemístné a neprofesionální. Dobrá, námitka se připouští, pane doktore, ať se to neopakuje. Dobře, ano, beru zpět. Nicméně fakt je a fakt zůstává, že jste tou lešenářskou trubkou zlomil nebo nalomil lýtkovou kost mého mandanta, který se nemohl tak zúčastnit závodu. Jak už jsem tady u soudu řekl, já jsem bránil svou ženu. Potřeboval jsem sundat toho dobytka z mé ženy. Dobře. Takhle, já vás varuji, pane odpůrce. Toto je u soudu pro vás pouze pan navrhovatel. Je vám to jasné? Ano, pane. Kať se to neopakuje také. Dobře, já nemám další otázky. Dobrá. Paní doktorko, můžete pokládat otázky svému mandantovi. Děkuji. Pane odpůrce, vy jste se svojí ženou manžele 12 let, je to tak? Ano. Měl jste někdy důvod pochybovat o její lásce? Ani nejmenší, ona mi svůj důkaz lásky jasně projevila, dala. A můžete nám říct, jaký důkaz lásky vám dala? Mně se o tom celkem špatně mluví a... Dobře, ale přeci jenom, pokud je to důležité pro tento soud, důležité bylo by dobré... Důležité to je, musím to tedy přiznat, jsem jako vlastně mrzák, nejde to na mě vidět, ale nemůžu mít děti. A když se to moje žena dozvěděla, když jsme se snažili o děti a ano. Přišlo na tato zjištění, tak ona ode mě neodešla a řekla mi, že jsem pro ní všechno. Zůstali jsme spolu a máme se vlastně rádi, jakoby dodnes. Ano, myslím si, že toto, co jste nyní vyslovil, je dostatečný důkaz lásky vaší ženy, že vám chce i nadále stát po boku a skutečně nemá důvod si hledat nějakého milence. Pak prdla, jak ona to tak chtěla. Určitě nechtěla, jsi znásilnil ty svíňáku jeden. Co kecáš? Nekecám, sama však, to vidíš vrhla. Tady. Nevrhla se sama, znásilnil jsi, rostl jsi kalhotky, byly úplně nové. Já bych vás chtěl požádat, abyste opravdu neustále nemával o ním spodním prádlem. Uklidněte se, pane odpůrce. Paní doktorko, ano? Pokračujte. Pane soudce, mohu založit ony kalhotky nyní do spisu jako předmět doličný? Dobrá, no tak můžete. Přistupte, prosím, paní doktorko. Tak... Ale to jsou kalhotky Ivči, doufám, že je vrátíte. No, tak je to především předmět doličný, takže bude... můžete se vrátit na místo. Pokračujte, paní doktorko, ano? Děkuji. Pane odpůrce, vy jste věděl, že pan navrhovatel navštěvuje cukrárnu Úsměv? Tedy cukrárnu, kde pracuje vaše žena? Já pana navrhovatele osobně neznám. Párkrát jsem ho v cukrárně zahlédl. Ano. Dělal vždycky na mě nějaké blbé ksichty, už klepky, obličeje. Mm-hmm. Tak jsem se Ivanky ptal, co je to zač. Ona mi říkala, že tam chodí sem tam na nějaké koktejly. Nebo na to ro. Na co? Na to ro. Vy nevíte, co ro? Přiznám se, že... To... Ro, to jsou takové ty moderní nepečené cukroví, co teďka ty modelky potom šílí a sportovci to žerou. Řízek, že? Ale... Tak já se omlouvám, že tuto stravu neznám. Asi to bude tím, že nejsem modelka, ale právnička. Nicméně... To můžete odepřít, že vaše manželka, jestli se tomu tak dá říkat, je to moje manželka. Peče výborný cukroví a já si tam občas zajdu. Ano, tak Ivanka je šikovná cukrářka, dělá výborné to cukroví ro a i výborné pusinky a strašně dobré. Já myslím si, že pan navrhovatel chtěl asi jiné. Pusinky od ní a když je nedostal, tak si je šel vzít? Pane odpůrce, vaše žena je třetinovou vlastnicí cukrárny Úsměv. Ty dvě třetiny vlastní pan Síček. Můžete nám říct, jak k tomu došlo? Přirozeným vývojem, řekl bych. Je to pravda. Moje žena vlastní třetinu cukrárny Úsměv. A došlo k tomu tak, že už jako učenka
chodila na různé cukrařské soutěže a tam si vyhlídla paní Sýčková. Taková hodná paní to byla, už není. Nechala si ji zaměstnat u sebe v té cukrárně. Měli v cukrárně Úsměv. V cukrárně Úsměv, ano. Mm-hmm. Od paní Sýčkové byla moje žena strašně oblíbená. Padly si do noty a fungovala jim spolu spolupráce. Paní Sýčková si přála, aby ta cukrárna potom, ona onemocněla, takže aby až tu nebude, jakože už není, tak aby ta cukrárna pokračovala. Domluvila se už tenkrát s panem Sýčkem, že manžel se třetinu té cukrárny prodá, aby to tak bylo, mm-hmm. aby ta cukrárna Úsměv pokračovala. A Ivanka, ona je fakt šikovná, tak cukrárna do dneška pokračuje a spousta lidí tam chodí právě proto, jak je ona šikovná. Děkuji, já již nemám více otázek na mého mandanta. Můžete se posadit, pane odpůrce. Pane navrhovateli, postavte se. Nyní můžete pokládat otázky panu navrhovateli, paní doktorko. No, pane navrhovateli, pojďme k tomu závodu. Vy požadujete po mém mandantovi 60 000 korun za závod, kterého jste se nezúčastnil, ale tvrdíte, že byste ho jistě vyhrál. Můžete nám říct, jak jste na to přišel? Vyhrál jsem ho 2 roky po sobě. Furt trénuju a jsem v tom prostě nejlepší. Aha. A z toho jako usuzujete, že byste nyní ten závod vyhrál také. Dobře, tak já bych to možná přirovnala k našim tenistkám, které na ně taky všichni vsázeli, že vyhrajou, protože mají stále výkony. A ej, měl si jít trénovat, potom spát a ne se tahat za mojí ženou. Víte, pane odpůrce, ten závod byl až měsíc na to, co došlo k onomu zranění. Proč jste to aspoň neskusil? A vy si jako myslíte, že když mi zlomí lítkovou kost, že po měsíci budu schopný vlíst do kánoje a jet na 100%? No já myslím, že takový sportovec, jako jste vy, takový sportovec, který má předpoklady, že zase bude stát na bedně, že by to zvládnul. Myslím vás, abych se s tou sádrou tam nevešel do toho. Aha, kdybyste se s tou sádrou tam nevešel. No já nevím, sportovci se většinou drží takového toho zajímavého hesla, když to nejde, musí se ještě přidat, že? Víte co, já si myslím, že vy byste ten závod totiž nevyhrál. Vy jste dokonce dostal několik trestných bodů za to, že jste se nezúčastnil povinného soustředění a neměl jste takzvaně natrénováno, takže stále nevím, kde berete tu jistotu, že byste onen závod vyhrál. To, že jsem nebyl na soustředění, neznamená, že netrénuju. Ne? Ne. A kde jste trénoval, když jste ne na soustředění s ostatními? Kdo by kterou klátil zase? To jste trénoval tady na manželce mého mandanta, jste si trénoval fyzičku, ne, nebo pravda, tak to neznamená, jste z ní udělal tyčky a projížděl. Prosím? To neznamená, že nemůžu trénovat sám individuálně. Ano, a mě by zajímalo, jak jste trénoval individuálně. Znovu se vás ptám, zase individuálně trénoval na manželce mého mandanta. To není vůbec pravda. Ne? Není to pravda. Není dobře, to pravda. Tak mi vysvětlete, proč jste si onoho 24. srpna 2018 po 22. hodině u bočního vchodu cukrárny objednával dort. Jak už jsem řekl předtím. Jste si ho neobjednal přes den. Jak už jsem řekl předtím, tak nemám čas. Prostě já jsem zaneprázdněný celý den, nemám čas na žádný telefonáty. Jste se ho neobjednal telefonicky, právě jsem se na to chtěla zeptat. To je otázka 30 vteřin. V pořádku. Proč jste si ho neobjednal telefonicky? Protože jsem prostě přes den ten telefon neměl u sebe, celý den jsem trénoval. Mm-hmm. A tak si říkám, že když to, tak to zkusím večer. Tak to zkusíte večer? Já jsem před chvíli uvedla, že bylo po 22. hodině. Jak jste mohl vědět, že manželka mého mandanta bude v cukrárně ještě po 22. Proto hodině? Proto jsem říkal, že jsem to chtěl zkusit. Jo, vy jste to, takže vy jste tam šel jen tak. Po náročném celodenním tréninku jste si ještě prošel celý náměstí, celé městečko, abyste si možná objednal dort, to nám chcete skutečně tvrdit. Tak ráno jsem ji viděl. Ráno jste ji viděl? Chviličku, ale prohodili jsme jenom pár slov a nestihl jsem se zamyslet, co bych vlastně od ní chtěl upíct. Tak se mi to rozleželo přes celý den prostě v hlavě a večer si říkám, tenhle dort bych chtěl. Tak jsem tam prostě za ní šel, protože mi říkala, že má ještě zakázku, kterou bude dělat do noci. Mm-hmm. Tak říkám, tak to zkusím. To jste spolu hovořili celkem dlouho, když vám stačila sdělit, že dělá zakázku až do noci. Myslím si, že jste klidně mohl ten dort si objednat vzhledem k tomu, že jste pravidelným návštěvníkem cukrárny. Víte přesně, co manželka mého mandanta peče. Jenom by mě zajímalo, vy si běžně objednáváte dort v leže?
No to sice ne, ale kdo říká, že se objednával vaše? Ne, a proč jste to tak učinil nyní? Vy mě tady křivě obvinujete. Já vás křivě neobvinuji, já se vás pouze ptám, proč si dort objednáváte v leže na manželce mého mandanta. Fajn, vrhla se na mě. Co mám dělat, jako? Prosím? Vy chcete není... tvrdit, že manželka možné, mého mandanta se na vás... Je hezká, povolná a mě to prostě nedalo. Aha, takže co ona se... Co se mu postaví do cesty, přefikne? Vyprošuju si to, že jsem ji znásilnil. Ona si začala. Vy nám chcete tvrdit, že manželka mého mandanta se na vás vrhla na ulici, aby ji všichni viděli, jak podvádí svého muže. To skutečně dává logiku. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá. Pane doktore, nyní můžete pokládat otázky svému mandantovi vy. Ano, děkuji, pane soudce. Bohužel budeme muset, tak říkajíc s pravdou ven, pane navrhovateli, já chápu to, že se snažíte bránit tajemství vdané ženy, ale jsou tady dvě věci. To, že vdaná žena zahýbá s někým, je morálně možná odsouzeníhodné, ale není to trestné. Na rozdíl teď, když jste obviněn ze znásilnění, to už trestné je a musíme tuto věc vyvrátit. Takže no, tak to... měl jste intimní schůzku s manželkou pana odpůrce? Ano, měl. Měl. Kdo ji inicioval? Myslím si, že to bylo oboustranná iniciativa. To není pravda. Především tvoje manželka. Kde jste se sešli nejdříve? Nejdřív jsme se sešli v parku. V parku? V altánku. Ano. V altánu. Byl jste tam o samotě, nebo byl tam byli svědek tam, toho vašeho? Jeden svědek tam byl, vyrušil ano. nás. Právě tady kolega manželky, jeho, Ivanky. Kolega pana odpůrce? Ne, kolega manželky z Ivanky z cukrárny. Pan... Ano, pan Síček. Pan Síček. Pan Síček vás viděl už v parku. Přesně tak. Kde jste přesně byli v tom parku? Byli jsme v altánku, kde nás načapal. Ano. Tak jsme mu vynadali, jako co si to dovoluje. A co on chtěl po vás, nebo jak zdůvodňoval to, že vás šmíruje? On nás jako spehoval. Mám takový pocit, že on má ti zálusk na tu Ivanku. Aha, aha. Dobře. Já si myslím, že on ji sledoval už delší dobu. Protože jak nás mohl takhle najít ve tmě v altánu, uprostřed velkého parku. A co vám řekl, nebo jak zdůvodnil to své sledování? On to jako ani nějak nezdůvodnil. Dobře. Jsme mu prostě vynadali a utekli jsme. Dobře, kam jste potom šli? Šli jsme do podloubí vedle cukrárny. Vedle cukrárny. Kde už došlo k tomu incidentu, že jsem byl zezadu napaden lešenářskou trubkou. Ano, a tak jistě, že zezadu, když ležel na mé ženě, že? A tam došlo k čemu? Tak tam došlo k tomu, že jsme ještě předtím, než vás tak říkajíc načapal pan odpůrce, ano? My si to tam s Ivankou rozdávali. Počkejte, ale to jste dělal v altánku. No, tak tam tomu taky došlo. My jsme pak utekli a nějak jako během toho večera, no, a to taky zrušující, víte, prostě, jak jsme si řekli, že to rozdáme ještě jednou. Musím říct, ten, musíme být naprosto přesní i v podrobnostech, které ne všem budou příjemné, ale ten sex, nebo ten akt byl vášnivý. Byl velice vášnivý. Byl nespoutaný. Přesně tak. Vážený pane soudce, mohu použít a konfrontovat předmět doličný s mým mandantem. Mluvím o těch kalhotkách, které byly právě do spisu zasazeny. Tak jistě. Ano. Přistupte, pane doktore. Děkuji. Tak. Děkuji. Ano. Tyto kalhotky jsou důkazem protistrany, že šlo o znásilnění. Můžete si ty kalhotky prohlédnout. Bylo to roztržení těch kalhotek, bylo z důvodu toho právě, jak jste potvrdil, nevázaného a vášnivého sexu. Ano. Kalhotky to i budou, ano. Ale to sám určitě znáte, že když prostě je ta vášeň, tak oblečení jde dolů, hlava nehlava. No tak je to už dávno, ale nechci to popisovat. Když se podíváte, vážený soude, na tento předmět doličný, jasně vidíte, že tyto kalhotky jsou jemné tkaniny a častým používáním, častým praním se potom takzvaně látka steří a je náchylná k roztržení a myslím si, že tyto kalhotky už zjevně jsou přesně takové, které už se dávno neměly používat, pokud by nositelka chtěla, aby tu elastičnost tak to je nesmysl, a pružnost, tyhle byly nové. Aby byla zachována. Tyhle ty rozhodně, myslím si, že a expertíza tomu může také dopomoci.
rozhodně. Jsem pro expertizu, ty kalhotky byly nové a jde na nich vidět násilí, které se dopustil tady pan navrhovatel. Je na ní vidět vášnivost a nespoutanost onoho sexuálního aktu. Děkuji, já vracím do spisu tyto kalhotky. Tak přistupte. Děkuji. Vraťte se. Tak já si myslím, že jsme dokázali, že o znásilnění nešlo, protože pokud by šlo o znásilnění, bylo by to patrné iž v tom parku. Myslím si, že by svědek přivolal, po případě policii, ale to se tak nestalo, takže jasné je, že když poprvé nebyla manželka pana odpůrce znásilněna, tak i podruhé se také tomuto aktu nebránila a co víc, možná ho i sama iniciovala. Tak děkuji. Váš výslech skončil, pane navrhovateli, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Pavla Síčka. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Tak Míru jako navrhovatele znám, je to sportovec, reprezentuje naše město, je to borec. Pana odpůrce znám již déle, je to manžel Ivanky, která u nás pracuje. Takže znáte oba dva dobře a vycházíte s oběma také dobře? Naprosto bez problémů. A co můžete říci, pane svědku, k tomu, co tady dnes projednáváme? No takhle, víte, pane soudce, jsme přece jenom chlapi. Jako byl takový letní den a prostě Ivanku a tady pana navrhovatele to léto nějak tak přemohlo. A no, prostě vás to léto zdá se také přemohlo, protože jste je pozoroval. No takhle, já jsem úplně nepozoroval je. Já jsem se byl podívat v altánku, protože tam byl nějaký pohyb. Já jsem se tam byl jenom podívat, proto jestli tam nedochází k nějakému znásilňování, nebo prostě jestli se tam neděje něco špatného, že bych zavolal policii. Ale viděl jsem, že vlastně paní je tam dobrovolně, tak jako jsem říkal, tak nic se neděje. A prostě jako řekl jsem, že to odcházím. Takže jste na tom neskledal nic nekalého, ano? No takhle, já jsem viděl... A to si říkáš kamarád? No, jako, počkej, jako kamarád. Já jsem ti naznačoval, mockrát jsem ti naznačoval, ale ty jsi však zabedněnej. Dobrá, ale tohle si opravdu, pane svědku, můžete vyříkat mimo soudní síň. Vy jste byl předvolán stranou pana navrhovatele. Pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Ano, děkuji. Pan soudce to už naznačil. Z hlediska toho, proč jste se objevil najednou u altánku, řekněte mi, co přesně jste viděl. Takhle, já jsem viděl paní Ivanku. Ano. Jo, jako pana navrhovatel jsem ještě neviděl, ten potom, až když vyšel ven z altánku, tak pak jsem poznal, že je tam i pan navrhovatel. Ale nám řekl výpověď pana navrhovatele, že vás okřikli, protože měli pocit, že jste je tam sledoval. Takhle, pan navrhovatel, když vyšel ven z altánku, tak se ptal, co tam dělá. Já jsem řekl, no, já jsem se byl jenom podívat, jestli se tady neděje něco jako špatného. A to jsem viděl, že ne. Jako měl jste podezření ze znásilnění nebo něčeho takového? No přesně, no, jako aby se tam nedělo nějaký znásilnění, abych, jako, jestli nemám zavolat policii. Ano, dobře, a co jste teda viděl a co jste usoudil, že šlo o znásilnění nebo ne? Protože pro nás je to velmi důležité, vaše svědectví z toho, že říkáte, že se tam nic nekalého nedělo, protože protistrana nařkla mého mandanta, že právě se znásilnění na manželce pana odpůrce dopustil. Jako já jsem tam viděl paní Ivanku a jako byla tam dobrovolně. Byla tam dobrovolně. Dobře, co jste udělal potom? No, já jsem potom, jako když vlastně Míra vyšel ven, tak jako se mě zeptal, co tam dělám. Já jsem mu řekl teda vlastně to, že jsem se byl jenom podívat, jestli se tam neděje něco nekalého. Když jsem zjistil, že ne, tak jako jsem řekl, dobře, tak já půjdu domů. Míra řekl, tak vysmahni, no tak se vysmahnul. Dobře, a kam jste šel? No, šel jsem domů, cestou jsem chtěl zavolat Ivance. Chtěl jsem jí promluvit do duše, jenže Ivanka měla vypnutý telefon, tak jsem jí nemohl volat.
No pak vidím, že Ivanka s Mírou jako šli k zadnímu chodu, jako zadnímu chodu u cukrárny. Ano. Tak jsem chvíli počkal, jestli se nerozsvítilo v cukrárně, což se nerozsvítilo, tak jsem změnil názor. Změnil jste názor a co jste udělal? No víte, Ivanka je koketa. Já jsem teda, změnil jsem názor tak, že jsem prostě šel za panem odpůrcem. A řekl jste mu, čeho jste byl svědkem? Řekl jsem mu, že ano. A to je důvod, proč se najednou objevil pan odpůrce na místě sexuálního aktu se svým svědkem. Je to tak, potvrzujete to? Je to tak, potvrzuji. Dobře, já nemám na svědka další otázky. Já si myslím, že jsme jasně vyvrátili, že nešlo o znásilnění ze strany pana navrhovatele. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, nyní můžete pokládat panu svědkovi otázky vy. Děkuji. Pane svědku, vy jste před chvílí uvedli jednu velmi zajímavou informaci. Vy jste řekl, já jsem si to poznamenala. Paní je tam dobrovolně. A to jste prosím vás usoudil podle čeho? Podle vzdechu nebo podle křiku nebo podle čeho jste usoudil, že tam byla paní dobrovolně? Nebo jste snad odborník na sexualitu? Nevypadáte jako sexuální přeborník, že byste se vyznal v ženách? Jako možná jsem čekal tuto otázku. Tak na ní můžete odpovědět, když jste ji čekal. Předpokládám, že jste si odpověď pečlivě připravil. Ne. Jako přiznal se, že ne. Nepřipravil. Mm-hmm. Nepřipravil. Mm-hmm. Jak dlouho jste je sledoval? No, víte co, já jsem, jako nesledoval jsem čas, jako nevím, jako já jsem tam... Aha, tomu rozumím, pokud ten sex byl natolik vášnivý, jak se nám tady snaží protistrana dokázat, tak vám ten čas asi běžel evidentně rychle. Nicméně... Ale tak, víte, já jako neměl jako zájem sledovat, já jsem vysloveně chtěl jenom prostě, já jsem nevěděl, že jsou to vysloveně to, až když prostě jsem přišel k tomu oltánku. A když jste přišel blíž a viděl jste to na vlastní oči. Ano, dobře. No. Víte, co by mě zajímalo? Kde se vzala ona lešenářská trubka, kterou tedy můj mandant způsobil zranění panu navrhovateli? No víte, jako já nevím, to se prostě najednou se bylo strašně rychle. Aha, spadla z nebe asi, že? No víte co, pane svědku, ona křivá výpověď u soudu je trestný čin, takže pokud si nechcete jít sednout za katr, tak nám začnete říkat pravdu. Nedal jste onu lešenářskou trubku panu odpůrci vy? No dobrá, pravdu. Lešenářskou trubku jsem sebral venku, jako tam byla na ulici, vlastně tam byla hromádka železného šrotu. Vzal jsem ji, jako šli jsme k té cukrárně. Jenže jsem nečekal jako jednu věc, že prostě jako, já myslel, že budou vevnitř, jako v cukrárně. Ale nečekal jsem, že oni budou jakoby na dvoře té cukrárny. No, ale, no, pak se stalo to, že pan odpůrce, když vlastně je tam zahlídnul, tak prostě najednou jako se choval jako lovecký pes, popadl mi trubku a šel jako na Míru. No. První, stalo se to, že vlastně první ráno mu dal jako přes nohy, druhou přes zadek. No ale mezi tím už se zase Míra zpamatoval, tak mu hned jednu ubalil. Do toho začala Ivanka křičet pomoc. No a já jsem viděl, že jsem tam vlastně nadbytečnej, tak jsem se vypařil. Mm-hmm. No to zní krásně. Já myslím, že v tomto případu má každý jaksi máslo na hlavě. Vy jste byl ten, kdo zapříčinil rvačku, protože kdybyste nezavolal nebo neoslovil mého mandanta s tím, že jeho žena ho podvádí tady s panem navrhovatelem, k žádné rvačce dojít. Nemuselo, vy jste ho ozbrojil onou lešenářskou trubkou, aby mohl panu navrhovateli ublížit, takže si myslím, že já bych nechtěla být vaším svědomím v tomto případě. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje výslechem druhého svědka. Soud předvolává paní Ivanku Jeřábkovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Pan odpůrce je můj manžel a on je můj bývalý kamarád. Bývalý kamarád, takže už není kamarád. Co to způsobilo, paní svědkyně? Dá se říct, že hlavně tenhle ten vlastně soud, že žaloval mého manžela. Způsobil tento soud? Ano, že žaluje vlastně toho... Vašeho manžela. Ať moc dobře víš, proč ho žaluju, za to, že mi ublížil. No,
Myslím si, že by měl spíš pochopit, že to udělal v afektu v následku na tu situaci, která se stala, že? Afektu? No, takže já bych rád v tuto chvíli slyšel vaši verzi toho celého příběhu, celého napadení a podobně. No, já jsem se šla po práci projít. Jsem byla dlouho v práci, tak jsem se šla projít. Cestou jsem potkala tady Mirka a prostě jsme si povídali. A on mě nabídl, že mě doprovodí zpátky k cukrárně, ale jako jsem si tam zapomněla mobil. A u cukrárny vlastně jsem mu poděkovala za doprovod a dala jsem mu pusu na tvář, což jsem asi dělat bohužel neměla. Proč? Jelikož jsem ho vyprovokovala k tomu, že prostě mě začal objímat, líbat a vzájem. Co si to vymýšlíš, ty spolu skočila? Když jsem to říkal, že jí znásilnil kalhotky, roztrhl se a pal se tam po ní u toho vchodu. Myslíte si, že jste ho vyprovokovala? Tím, že jsem... Tím asi, polipkem, ano? Ano, že jsem asi naznačila něco, co pochopil úplně jinak. Ona je taková slušná, hodná žena, Ivuška moje. Paní svědkyně, co se teda stalo potom, jak došlo k tomu souboji a on tak dále? On vlastně mě strhl na zem, že jo, snažil se ze mě sundat prádlo, načež mi natrhl kalhotky. A v tu chvíli vlastně tam přišel můj manžel, takže se nic zas tak vážného nestalo. Vlastně došlo vlastně naštěstí k tomu. Naštěstí jsem se tam objevil včas. Ty si tak vymýšlíš, ty k***o. No, ty jsi to samý, že jo? Tak to už je trošku silná káva. Postavte se, pane navrhovateli. Tak vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Tak. Pane navrhovatel žádá náhradu za zlomenou nohu. Za zlomenou nohu tomu způsobil, jak jistě víte, byla jste u toho, váš manžel, tedy pan navrhovatel. Je tomu tak? Ano. Uhodil ho tou lešenářskou trubkou. Takže měl k tomu asi nějaký důvod. Protože právě mě tam napadl, takže se snažil jakoby mě bránit. Že jo, takže tvrdíte, aktivně, že to bylo napadení ze strany pana navrhovatele. Ano, mně to prozatím stačí. Byla jste předvolána stranou pana odpůrce, tedy stranou vašeho manžela, paní právní zástupkyně. Odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Paní svědkyně, jak vycházíte se spolumajitelem cukrárny Úsměv, panem Síčkem, tedy panem S panem Síčkem, no vlastně třetinu cukrárny, jelikož jeho manželka, která bohužel po těžké nemoci zemřela, si to tak přála, aby cukrárna dál fungovala. Cukrárna, se dá říct, funguje hlavně díky mně, protože tam chodí lidi hlavně na moje cukrovinky, dorty a nepečené cukroví. Jinak by už cukrárna dávno byla pouze vzpomínkou a ne fungujícím podnikem. Mm-hmm. Takže se dá říct, že mezi vámi a panem Síčkem panuje jakési napětí? Dá se to tak říct, spíš bych řekla, že takový je to hodně vyhrocený, protože on mi často nadbíhá, snaží se o nějaký fyzický kontakt, často si vymýšlí nějaké záminky, proč tam se mnou musí zůstat. Takže pan inventury a tak. Pan Síček se vám dvoří, on tady před chvílí o vás řekl, že jste koketa, tak... No, já bych řekla, že spíš je to takový sexuální loudění než dvoření. Aha. Dobře, mluvila jste s manželem po té rvačce o té trubce? Řekla vám o tom ano, něco? Ano, bavili jsme se o tom a manžel mi řekl, že tu lešenářskou trubku mu dal pan Cíček. Mm-hmm. Že on ji sebou už přinesl. Dobře, děkuji. Já nemám další otázky. Dobrá. Pane doktore, můžete pokládat otázky paní svědkyni. Takže vy jste řekla, že jste pouze políbila mého mandanta a on se na vás vrhnul. Ano. No, to je zajímavé, ale my máme svědectví právě předešlého svědka, spolumajitele cukrárny, který vypověděl, že vás načapal, tak říkajíc načapal, nebo že vás viděl v altánku v parku. Takže to, že vám dal pusu a vrhl se na vás, jste myslela, že to bylo u té cukrárny v tom dvoře, anebo už u toho altánku? My jsme si v parku pouze povídali, to, že on v parku jste si povídali, ale zde proti vašemu tvrzení je svědectví předešlého svědka, který tvrdil, že tam došlo k sexuálnímu aktu. Dokonce můj mandant potvrdil, že ten sexuální akt byl opakovaný a že jste se ještě po něm naopak vrhla vy ve dvoře vedle cukrárny. Po větším chlapovi, než já jsem se vrhla, no tak.
to. Vy chcete opravdu také se přidáte na stranu pana odpůrce s tím, že jste byla znásilněna? Tak samozřejmě musím stát jako žena za svým mužem. To dobře, ano. Takže vy obvinujete mého mandanta, že jste byla znásilněna. Přesto, ale kde jste byla znásilněna? Byla jste znásilněna dvakrát tedy, jednou v altánku a poté, co jste byla znásilněna, jste šla dobrovolně s mým mandantem ještě do dvora vedle cukrárny a tam jste byla znásilněna po druhé či po třetí, nebo jak to bylo? Kam? Došlo tam až k tomu u té cukrárny, takže... Takže v altánku se nic nestalo? Ne. Takže pan svědek lže před vámi, ano? Já jsem to říkal, že lže. A no, proč by lhal pan svědek? Protože mi neustále nadbíhá a já ho odmítám. A protože... Se cítí zhrzený, že prostě myslíte si, nemá že, myslíte si, že je důvod k tomu, aby, kdyby byl svědkem vašeho znásilnění, takže by lhal v této věci? To je poněkud závažné obvinění. Protože si myslí, že můj manžel, když ho tam samozřejmě dovedl a dal mu tu lešerářskou trubku do ruky, tak si asi myslel, že Mirka zabije, ten skončí chudák ve vězení a já mu asi skočím kolem krku, nebo co? Dobře, tak budeme muset až do nepříjemných krajností. Můj mandant mi řekl, že jste mu řekla, že si takzvaně nemusí dávat pozor, že berete antikoncepci. Je tomu tak? Ano, je tomu tak, ale beru ji, protože co kdyby mě náhodou někdo chtěl znásilnit, tak přeci neotěhotním. Takže vy berete, vedete cnostný život, váš manžel je pravděpodobně neplodný, protože vy berete prášky jenom proto, kdyby vás náhodou někdo znásilnil. Já vím, že některé ženy třeba studují bojová umění, aby předcházely znásilnění, vy jste to posunula do té teorie, že je dobré brát antikoncepci v případě, že by vás náhodou někdo znásilnil. Ano. Jinak vedu, říkám, mravný život, je to tak prostě. No já si myslím, že mravný. Z hlediska výpovědi předchozího svědka jde o křivé tvrzení před soudem. Děkuji, nemám na svědka další otázky. Námitka, vážený soude, ale to, že svědkyně bere antikoncepci, neznamená, že chce pouze předejít znásilnění. Některé ženy antikoncepci berou k vyrovnání hormonálních hladin, takže nějaké to už paní kolegyně dedukujete. Paní svědkyně sama nevěděla, co má odpovědět, bylo jasné, ano, že ani neví, kde ke znásilnění došlo. S tím souhlasím, námitka se nepřipouští, protože by to samozřejmě paní svědkyně soudu řekla. Tak, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nikoli. Vaše strana? Nemáme. Tak, soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Za prvé. Richard Jeřábek, narozený 31.3.1978, je povinen zaplatit navrhovateli 20 000 korun se zákonným ročním úrokem od 24.8.2018 do zaplacení, a to do 3 dnů od právní moci rozsudku. Žádný z účastníků nemá nárok na náhradu nákladů řízení. Za druhé. Žaloba o zaplacení náhrady škody za nezískanou cenu ve výši 40 000 korun se zákonným ročním úrokem a dále návrh na potrestání za ublížení na zdraví i protinávrh o potrestání za znásilnění se zamítají. Soud vyhověl pouze žalobě o zaplacení bolestného ve výši 20 000 korun s příslušenstvím, ve všem ostatním soud žalobu jako nedůvodnou zamítl. Stejně tak soud zamítl protinávrh odpůrce o znásilnění Ivany Jeřábkové, který nebyl podložen žádným důkazem. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Dnešní soud nemohl skončit jinak. Navrhovatel chtěl výhru za závod, kterého se nezúčastnil, a přitom bezděčně odkryl, že je velký lhář. Pravdu ovšem neříkala ani krásná cukrářka Ivanka, ani takzvaný kamarád Síček, na kterého není spolehnutí. Chtělo by se říci, že v dnešní kauze bylo mnoho povyku pro nic, avšak odpůrce Jeřábek to vidí jinak. Hrozně se stydí za svou manželku. Byl posledním z města, kdo nevěděl o svých parozích, které by neprošly ani putinskou branou. Přestal Ivance věřit a začíná uvažovat o rozvodu.
Ivanka si z toho ale nedělá těžkou hlavu. Je si jistá, že manžela uchlácholí.